Se nacházíme ve městě Guangzhou v provincii Jeollado. A tady je vlaková stanice v pozadí. A město je vlastně známé zejména tím, že se v roce 1980 odehrálo guangzhouské povstání proti tehdejší militaristické vládě. Byl také natočen film Taxi Driver, taxikář, zajímavý korejský film. A my pokračujeme na naší cestě do provincie Cholanamdo, která je součástí provincie Cholado. Tady máme ještě záběry z autobusu na část města Gwangju. A dnes je v Koreji. Dnes je v Koreji velký svátek, který se nazývá Chuseok. A v Číně ji nazývají Zhongqiujie, svátek středu podzimu. To znamená, že je vlastně polovina podzimu, kdy vychází měsíc ve své plné podobě na oblohu. A v Číně vlastně na to, že je měsíc kulatý a zároveň je to symbol sklizně a bohaté úrody, která vlastně na podzim také poděkování předkům, to je vlastně jako kdyby asijská podoba dne díků vzdání. Celá rodina se schází, jí spolu oběd, večeři a je to jeden z nejdůležitějších svátků, hlavně v Koreji, mimo teda asijský nový rok. A v Číně pojde i měsíční koláčky, ten koláček ve tvaru měsíce kulatého. Kulaté znamená, že celá rodina se sejde společně u stolu, u kulatého. A v Koreji jedí takzvaný tok, nebo taky sunpyeon, což je druh toku. To je desert z rýžové mouky, tady jsou přidané takové bylinky do toho na zabarvení a vevnitř je většinou sladká náplň, buď z adzuki fazulí z červených, nebo z arašídu, nebo také ze sezamu. Jsme dále pokračujeme na jih provincii Cholado, do její části, která se nazývá Cholanamdo. To bylo město Náču, městečko. Pokračujeme dál ještě jižněji dálkovým autobusem. A od města Gwangju asi je to 60 km cesty, takže přes hodinu cesty. Tato provincie Koreje je víc ruralisticky zaměřená, takže to množství hor, polí, zeleně. Krásná příroda.